Sledujete pořád Setkání s profesionálem a mým milým hostem je pan Radim Martinek. Dobrý den. Dobrý den. Pane Martinku, vím, že na videu oslovení nebo pozdrav dobrý den může zaznít, ale v písemné korespondenci by to mělo být jinak. Je to tak? Je to opravdu tak. Ten důvod je prostý. Ono dobrý den, a na tom se věřím shodneme, je pozdrav. Kde v e-mailu má ale místo pozdrav? Na konci máme s pozdravem, s přáním hezkého dne, proto e-mail jako každý jiný dopis začíná vždycky oslovením. Pane Martinku, vy jste lektorem společnosti První Vox, jednatelem Akademie nevšedního vzdělávání, člověk, který se profesně do hloubky zabývá etiketou v korespondenci, v tom, jak mají dobře vypadat, jak má dobře vypadat psaný projev v oblasti obchodní korespondence, v oblasti komunikace mezi institucemi. Proč je tohleto téma vůbec v dnešní době důležité? Právě proto, že nikdy nemáme druhou šanci udělat perfektní první dojem. Proto bychom si měli nechat záležet na tom, jak naše dopisy vypadají. Jaké by tedy mělo být správné oslovení v písemné korespondenci? Začínáme vždy tedy oslovením, tedy vážně pane řediteli, vážná paní Dvořáková a tak dále. To pořadí ale je také závislé na tom, zda-li ten příjemce, kterému píšeme, nemá náhodou více titulů či funkcí. A tady nám pomůže takzvaná pyramida oslovování. To, co je nejvýznamnější pro každého z nás, je vždycky funkce, tedy vážený pane řediteli, vážená paní jednatelko. Pokud uživatel nemá významnou funkci, posléze oslovujeme titulem. Vážený pane inženýre, vážený pane magistře. Pokud nemá titul, až pak oslovujeme příjmením. Vážený pane Nováku. Existuje nějaký úzus nebo pravidla, podle kterých by měla být dodržena etiketa vlastně této komunikace? Sám jste toto pravidlo zmínil, tento zdroj je to právě etiketa, čili pravidla společenského chování. Etiketa na druhou stranu závazná není, my se nemusíme podle etikety chovat. Na druhou stranu je to naše vizitka, naše image, jak působíme na okolí. Asi vzpomenete, když jsme bývali děti, rodiče říkávali, ten Frantík od sousedu, ten je ale nevychovaný. No a přesně takhle bychom my působit neměli. Druhým zdrojem, kde máme napsáno, jak správně začíná každý dopis, každý e-mail, takže nepoužíváme slova dobrý den, je právě norma ČSN 016910, kterou také přednáším. Vy jste zmínil, jak má vypadat správné oslovení v písemné korespondenci. Jaké další pravidlo, jak by měl vypadat první odstavec a jak by měl pisatel pokračovat tak, aby dodržel správnou etiketu a tak, aby působil co nejprofesionálněji? Normální etiketa nedefinuje stylizaci dopisu, nedefinuje její obsah, až na pár výjimek, které se týkají úřední korespondence. A norma nám ukazuje, jak má ten dokument vypadat graficky, či dokument v písemné podobě, či náš elektronický dokument, čili e-mail. Takovou tu nejzásadnější chybou, s kterou se v praxi setkáváme, je to, že pisatelé stále v dopisech používají přetisk slovíčka věc. Od roku 1997 nepoužíváme tohle slovo. Další zásadní chybou, kterou v praxi vydáváme docela často, je odsazování prvních řádků. Od roku 2002 první řádky neodsazujeme u žádných pět úzů, žádný tabulátor, ale začínáme od levé svislice. A to jsou asi dvě nejzásadnější chyby. Ještě vydáváme čas od času, že pisatel svůj podpis umístí doprava, do pravé části dokumentu, ani toto není správně. Myslíte si, pane Martinku, že v dnešní době, kdy komunikace probíhá často na internetu formou diskuzí, formou útržkovitých zpráv, má tato etiketa vůbec ještě místo v českém jazyce a v písemném styku elektronickém? Záleží na typu korespondence, který vedete. Pokud se bude jednat o krátkou zprávu na Facebooku, na sociálních sítích, na ICQ nebo v SMS, čili krátké textové zprávě, tam opravdu pravidla, ať už pravopisu, pravidla stylistiky či pravidla normy dodržovat zřejmě nebudeme. Je to dáno národem, vývojem, ale ostatně spoustu prvků sem k nám přichází právě z Ameriky, spousta amerikanismů a dalších. Ale pokud se dá o dopis oficiální, dopis obchodní, dopis úřední, pak by ty náležitosti měly být rozhodně dodrženy. Existuje i norma, jak mají vlastně formálně vypadat vzory nebo jak má vypadat obchodní korespondence. Tuším, že je to ČSN 016910, kterou jste, jak jste zmiňoval, sám spolu vytvářel. Na základě vlastně čeho byla tato norma vytvořena, nebo jakým způsobem vlastně tato pravidla vznikly? Bylo to tak, že vznikla z historie vývoje jazyka, nebo jakým způsobem vlastně tato forma je sestavena? Je to přesně naopak. Oproti pravidlům českého pravopisu, která vzniká je ex post, čili společnost používá nějakou dobu nějaké slovíčko,
Jazykovědci řeknou, my to slovo chceme kodifikovat a nově je tedy zahrnuto do pravidel českého pravopisu. U norm je tomu přesně naopak. Cílem vydávání norm je harmonizace české soustavy norm s tou soustavou evropskou, se soustavou mezinárodní. Čili autorka normy, původní, úžasná autorka normy, paní turka Olga Kuldová, zpracovávala po mnoho desítek let právě normu, která říkala, jak má takový dopis správně vypadat. A čerpala právě z zahraničních zdrojů. Takže právě ono vymícení slovíčka věc dvojtečka v našich dopisech bylo právě čerpáno s norem zahraničních, z normy rakouské, normy německé. A spoustu dalších prvků jsme právě přebírali v rámci harmonizace. Bylo by zvláštní, kdybychom psávali například formát data nějakým způsobem, když celý svět používá způsob naprosto odlišný. Máte konkrétní příklady takových těch největších prohřešků, které, když vidíte u vašich zákazníků nebo v institucích, kde často školíte, jak vypadá běžná korespondence? Máte takové ty úplně ty to nebe křiklavé případy, jak vypadá špatná komunikace? Takové to the best? Ano. Kromě těch zmiňovaných prohřešků, kterými jsou právě dobrý den v e-mailech, kromě odsouvání prvních řádků, často vydáváme, že uživatelé neumí přechylovat. Často vydáváme, že u dam ženy používají právě mužské funkce. Vydáváme tak napsáno Jana Nováková, personální ředitel. Jana Nováková, starosta a tak dále. A přitom bychom v skutku přechylovat měli. Žena v životě nemůže být ani referent, ani ředitel, ani starosta. Jak je to například s oslovením? Když je to trochu složitější, když má člověk vlastně titul, je paní nebo slečna, co si z toho mám vybrat, tak abych v podstatě toho partnera neurazil, abych použil správné oslovení a abych i použil správné oslovení v teletextu, tak aby se ten člověk cítil dobře a aby jsem působil profesionálně. Tady nám pomůže takzvaná pyramida oslovování, která říká, že to, co je nejvýznamnější pro každou z nás, je vždycky funkce. Takže vážený pane řediteli, pokud uživatel nemá významnou funkci, až pak použijeme titul, vážený pane magistře, pane inženýre, pokud má titul, až pak použijeme příjmení, pane Nováku. V praxi tohle často bohužel otáčíme a začínáme příjmením, to je nezdvořilé. Pokud má tedy uživatel více titulů, více funkcí, začínáme tím, co je nejvýznamnější. Pokud znám funkci, použij funkci. Pokud neznám, jdu o úroveň níž a použij tedy titul. Pokud nemá titul, až pak použij příjmení. No a v tom styku neformálním můžeme vydat oslovení typu šéfe, miláčku, drahý a tak dále. Záleží na každé firmě. Existuje v písemné komunikaci i něco, čemu by říkali Angličané small talk, nebo něco, co by v určité formě komunikace mělo zaznít jako první? Byť není přesně daný obsah, ale čistě strukturu, co se týká struktury, co by mělo potom následovat a co by mělo zaznít na konci? Zmiňoval jsem, že norma nám nepopisuje obsahovou stránku, kromě úředních dopisů, ale samozřejmě, že nějaké minimální požadavky na písemnost na e-mail rozhodně má. Tím prvním požadavkem je, že každopádně začínáme vždy oslovením. Pak máme hlavní stať, to znamená, co je předmětem sdělení, no a posléze v té minimalistické verzi máme jakési rezimé, zakončení a posléze také pozdrav. O těch dřívějších, jak jsme používali čest práci, míru zdar, dneska se dostávám k těm velmi rozšířeným, s pozdravem, takovým velmi neutrálním, nebo stále zdvořilejším, s přáním hezkého dne, obzvláště v e-mailech. V pátek vydáváme s přáním hezkého víkendu. V pondělí, pokud chcete úředníka naštvat, s přáním pohodového zbytku pracovního týdne a tak dále. A vrací se nám, poslední 2-3 roky to vydávám, dříve velmi archaický pozdrav, s úctou. A to je nejvyšší forma zdvořilosti, kterou můžeme v praxi použít. Můj kolega Radim Uzel říkává, že pokud píše někomu, koho nemá rád, tak používá pozdrav v povinné úctě. Pane Martinku, jak jste se vůbec v této oblasti dostal? V první třídě základní školy mě trápilo, že učitelka měla nad námi tu moc, že nám dávala diktáty, která nám opravovala, dávala nám známky a mi se to velmi nelíbilo. Respektive mi se líbilo to, jako ona má pravomoc. Tak jsem si říkal, jednou budu já tohle učit, jednou já budu dělat korektury, budu já dávat žákům známky. No a slovo dalo slovo, respektive představa dala splnění cíle a stal jsem se lektorem úpravy písemností podle normy. Nemáte někdy pocit, že čeština je příliš přísná a je příliš nás svazuje pravidly, které třeba většina z nás již nezná nebo nepoužívá? A naopak, na rozdíl třeba od angličtiny, nám nedává tu volnost, že si můžeme někdy občas projevit neformálněji. Ale můžeme. Co vám brání? Včera na semináři na jednom městském úřadě, kde jsem se ptal, jak nejčastěji oslovují své občany, zda funkcí, vážený pane žadateli, nebo vážený pane řediteli, nebo příjmením, vážený pane Nováku, tak jeden úředník říkal, že jako oslovení používá ty bejku. Proč bychom nemohli používat neformální styk? A k vaší otázce, čeština svázaná?
Říká se, český jazyk je prý nejtěžší jazyk na naučení vůbec na světě. Těžko posoudit, jsem tady od malička v České republice, nedokážu říct, zdali ano nebo ne. Ale co důležité říci, pravidla jazyková, nebo obecně, pravidla českého pravopisu nejsou pro nás závazná. My nemusíme podle pravidel psát. Ale pokud nebudeme, je to naše vizitka. Drtivá většina vašich zákazníků jsou státní instituce, úřady, v podstatě subjekty, které, když komunikují s partnerem, tak by měly skutečně vystupovat z pozici profesionálního partnera, protože buď řeší důležité věci pro svého klienta, chcete-li, anebo jsou při nejmenší pozici, že by měli vystupovat z této pozice. Máte z pohledu vašich zákazníků nějaký jednoduchý způsob, jak i ten úředník, který zřejmě má spoustu své práce, jak, co může to základní udělat, tak aby dodržel vlastně ty formální pravidla a zároveň nestrávil většinu pracovní doby nad tím, že musí mít pravidla českého pravopisu, normu a začíná se v tom ztrácet. Co je ten první krok, co by měl člověk udělat? Naučit se ta pravidla. Jakmile se ta pravidla naučí, jakmile úřady zavedou, a ne úřady, protože i společnosti jsou naši klientelou, jakmile zavedou právě úpravu písemností, tu jednotnou, do své praxe, tak ta práce se v tu chvíli stává jednodušší. Dokument, který je psán jednotně, to znamená všechny ty výtisky, všechny dopisy, všechny druhy písemností máme stejně, pak jsou lépe srozumitelné, jsou přehlednější pro příjemce a práce pro nás je jednodušší. Už neuvažujeme, jak to máme udělat. Čili naučit ta pravidla je první krok ke zjednodušení práce. Dokážete popsat, jak vypadá vaše práce s zákazníkem a to jak na individuální úrovni, tak na skupinové úrovni, abyste v tom omezeném čase, který máte k dispozici, dokázal skutečně dostat trochu ta pravidla tomu člověku nebo té organizaci pod kůži a to nejlépe nenásilnou formou nebo i příjemnou nebo i formou, kde se váš klient pobaví? Akademie nevšední vzdělávání nevšední se vším všudy. To znamená, je to nejen tím, jaká témata volíme pro naše klienty, je to ale také způsobem přednesu. Když vám řeknu, že seminář úprava písemností podle normy je jedním z nejsvížnějších a nejzábavnějších seminářů, to mi málo kdo věří, ale reference hovoří za nás. Jak dostat tohle do podkůži lidem? Jednoduše. Příběhy, historky z natáčení a tak dále. Seminář začínám velmi jednoduchou otázkou. Jak se píše slovo lyžiny? Konstrukce na autě pro přepravu lyží. Jak se píše lyžiny? Často odpověď bývá, no tvrdé, měkké, tvrdé. Chyba lávky. Lyžiny se píší měkké, měkké, tvrdé, nebo nejsou od slova lyže, ale od slovíčka líha. Takže tímhle začínáme v tu chvíli, ti učeníci jsou na mé straně, v tu chvíli už se chtějí vzdělávat a pokud ta témata osvěžíte právě historkem zatáčení, různými příběhy, kdo, co, jak, kde napsal, pak ten seminář nabývá úplně jiných hodnot. Lidé se baví, učí, chtějí se učit, chtějí se bavit a posléze díky těm historkám, díky tomu zapamatování si vnáší ta pravidla nenásilnou formou do samotné praxe. Dají se tato pravidla použít i mimo písemný styk v běžné konverzaci, při setkání, při schůzkách, při jednání s klientem? Jaké správné oslovení, které bych měl použít vůči svému obchodnímu partnerovi nebo vůči na úřadě, vůči klientovi? Některá pravidla ale se použít také jako smoke talk, jak jsi zmínil, pro ten projev verbální, proč ne? Jsou třeba pravidla, která se týkají právě oslovení. Učíváme na semináři, že třeba ono oslovení vážený pane řediteli či vážená paní inženýrko, jsou tou nejuniverzálnější a také nejrozšířenější formou oslovení. To vážený, ten přívlastek vážený. Vážený bude i ten občan, který nám pije krev. Ten soused, co nám dělá na schvále, i ten neplatič je váženým. A pro nás semináři učíváme, že bychom měli používat přívlastky odlišné. Přívlastky, které zrcadlí toho příjemce. Já nemám problém napsat klientce milá paní tajemnice. Vstřícný pan starosto. Pokud udělal, co udělat nemusel. Čili proč nepoužívat tyto přívlastky také v praxi? Ostatně jak na vás působí, pokud řeknu vážený pane řediteli versus milý pane Michale? No je to velký rozdíl samozřejmě. To obrovský emoční a také významový rozdíl. Samozřejmě tohle bych nepoužil při prvním setkání, ale pokud máme vztah, nebo čím méně máme vztah formální, tím méně formální oslovení si mohu použít. A to je vlastně totéž v té komunikaci verbální. Úplně stejně. Od velice či převelice formální části formy oslovování až po tu část neformální. Co říkáte dnes běžně používanému oslovení v kombinaci křestního jména a vykání? Proč ne? Etiketa říká, že osoba společensky významnější může oslovovat osobu společensky méně významnou, obzvláště na pracovišti, křestním jménem, pokud zachová vykání. A k tomuto souhlas nepotřebuje. A
Toto bývá upravováno častou formou jakési firemní kultury v řadě společností. Znám společnosti, kde například šéf automaticky všem říká křtím jménem a vyká. Nebo je nastaveno v rámci firmy kultury, že všichni se tykají automaticky, včetně generálního ředitele. Pamatuju nedávný zážitek, kdy jsme školili pro jednu velkou českou softwarovou firmu. Byli jsme ve školcí místnosti s lektorkou, čekali jsme na první účastníky a neznali jsme toto pravidlo, že všichni se tykají. A vyšel první účastník a říká: ahoj. My jsme se zadívali na sebe s lektorkou, jako co to bylo, a on říká: vy nejste odsud? Ne. Dobrý den. Takže v rámci firmní kultury lze nastavit pravidla odlišná, změkčující, méně formální, chcete-li. Máte si zkušenosti i pocit, že to jde, dochází ke konfliktu, například třeba starší generace, která byla zvyklá na trochu jiná pravidla v komunikaci, pro něž je třeba tykání nepřijatelné. Mohu si dovolit v organizaci v podstatě porušit tu firmní kulturu, pokud mě osobně nevyhovuje a pokud jsem nastaven jinak? Nebo jak se k tomu mám postavit jako zaměstnanec? Etiketa není závazná. Pokud pravidla etikety ale porušíme, můžeme být v té společnosti vyobcování ze společenské skupiny. To znamená, pokud ta pravidla opravdu porušíme i v rámci firemní kultury, může nám v tom nejhorším hrozit to, že nás ta skupina nějakým způsobem vyloučí. Nebudeme součástí této skupiny. Takže porušit můžete, ale na vlastní riziko. Jak by se měl jako zaměstnanec nebo člověk, který v podstatě nechce být vyobcován, jak jste zmínil, a zároveň se chce postavit čelem k té firmní kultuře, jak bych měl reagovat na to, že mi něco nevyhovuje, jak bych správně se měl vymezit vůči tomu i v písemném styku, i v tom, že se například mohu cítit tím oslovením úředníka překvapen, nebo naopak můžu v tom cítit dvojsmysl, že jsem osloven způsobem, který je pro mě překvapivý. Nad všemi pravidly etikety jsou preference nositele. Takže pokud skutku někoho oslovím nějakým způsobem, který mu nevyhovuje, tak nositel titulu, funkce, příjmení má právo říci: prosím, bez titulu. Nebo budu rád, pokud mi budete říkat: jenom radíme. Lze dát najevo svou preferenci a ta má přednost před všemi pravidly etikety a také před pravidly firemní kultury. Dá se říci, že postupným vývojem a začleňováním České republiky jak do evropských struktur, tak víceméně internacionalizaci a propojení všech možných anglismů a germanismů a češtiny, tím, jak se vlastně stává svět čím dál tím otevřenějším, více se cestuje, je tady více cizinců, že dochází i k vývoji a vlastně přirozenému usměrňování i těch obecně platných norem? Jazyk se neustále vyvíjí. Ten se také neustále vyvíjí a jak jsem zmínil, tak tady máme multikulturní prostředí. My máme společnosti, kde v skutku máme více národů. A právě proto vznikají ona pravidla firemní kultury, která říkají, jak by správně mělo probíhat oslovování, představování a vlastně komunikace napříč celou společností či úřadem. Vy jste zmiňoval, že jedna z forem snadnější nebo netradiční výuky ve vašich seminářích jsou praktické příklady a i třeba ukázky toho, co zaznívá špatně a i třeba na trochu odlehčenější úrovni. Dokázal byste divákům říct nějakou třeba nějaký praktickou zkušenost nebo něco, co bylo v podstatě použito ne úplně nejšťastnější formou a bylo třeba zábavné pro vaše účastníky nebo co zaznělo v reálné praxi? Častou otázkou na seminářích bývá, kdo je vlastně slečna. Zda lze dneska stále v dopisech používat oslovení slečno? Jistě, že lze. Otázkou zůstává, kdo je ale podle etikety slečna. Máte nějaký tip? Já bych považoval za slečnu ženu, která není vdaná. A to je tak. Na seminári slýcháváme různé nápady. Slýchávám, že slečna je žena neprovdaná, neprovdaná bezdětná, neprovdaná bezdětná nezadaná. Pak jsem slyšel na semináři v Ostravě, že slečna je žena, dokud je pana. A přitom to pravidlo je úplně jiné. Slečna je žena do 19 let včetně. Žena starší se automaticky oslovuje co by paní. Platí, že pokud má žena titul, nemůžeme použít slečno inženýrko. Pokud má žena funkci, nelze použít slečno vedoucí. Pokud je žena nositelkou mateřství, má dítě, automaticky je to pro nás paní. Jediná výjimka. Žena v letech, která se neprovdala a trvá na tom, že je slečna. Pak tuto dámu slečnou budeme opravdu oslovovat. Pane Martinku, vím, že několikrát do roka i připravujete vždy odborné setkání věnované především profesionální přípravě asistentek, kde zaznívají i témata, která tak souvisí s písemnou komunikací, jednak souvisí i s verbální komunikací, například vymezení se vůči manipulaci, ale i například naprosto, řekl bych, témata, která jsou spojená s tím, jak odlehčit například zádům, jak správně sedět, jak správně zvedat břemena. Můžete nám více sdělit, co je to za akci a jak komu je věnovaná a jak vypadá?
Dnes jsou o celodenní kongres, který jsme připravili pro asistentky, sekretářky, ale také asistenty a sekretáře, nebo i tito, zastávají tyto funkce v naší republice, kde cílem kongresu je v rámci 6 seminářů, 6 krátkých hodinových celků, říct si to podstatné a probudit zájem o sebevzdělávání. Ono nelze říct si úplně všechno, to za tu hodinu opravdu nejde, ale cílem opravdu nakupnout ty zájemce, ty účastníky a říct to nejpodstatnější. Vy jste zmiňoval a často zmiňujete syndrom obráceného chlebíčku. Co to znamená vůbec? Je to krásný příklad, který říkám na seminářích, co s chlebíčkem spadí na zem. Jste na rautu, na večírku, vezmete si chlebíček, spadne vám na zem. Co s ním? Když jsou tam účastníků našich seminářů, tak mi říkávají, no, zvednu ho, dám mu zpátky na podnos, on ho nikdo sní. Nebo vezmu do brousku, do kabelky, dám doma manželovi, nebo psovi a tak dále. Čiže na tomhle příkladu ukazujeme, že pravidlo zakotvené v etiketě, že chlebíček kopneme pod stůl, není špatné. Cílem tohoto úkonu je právě to, aby někdo toho chlebíčku nešlápnul, abychom se nestrapnili, neupozorňovali na sebe, že jsme ten chlebíček upustili. Druhá varianta, zavolám obsluhu. Pane vrchní, něco vám tady leží. Já ne, to už tam leželo. Kromě institucí a státních orgánů školíte i pro subjekty podnikatelské. Jakým způsobem se dá biznisově zdůvodnit investice do takovéhoto typu kurzu, jaký vy pořádáte a kde je ta zisková složka pro mě jako pro potenciálního klienta? Ta složka je výrazně větší než u té veřejné správy. Veřejná správa tyto semináře vyhledává, protože ví, že v ní má mezery, protože chce zdokonalit tu práci, si chce ušetřit, zjednodušit a usrozumitelnit pro ty příjemce. Komerční sektor má ale trošku jiný motiv. A společnosti, firmy, které školíme, a jsou to pojišťovny, jsou to velké softwarové firmy a další, mají motiv v tom, že chtějí opravdu vytvářet ten dokonalý první dojem pro své obchodní partnery. Pokud budete zaměstnavatelem a dojdou vám dva životopisy a každý bude jiný, jeden bude na omaštěném papíře, se spoustou fontů, nepřehledný, bude tam spousta barev, růžová a tak dále, druhý je profesionální a tak dále, opět jeden z nich vytváří ten správný první dojem pro vás. A o tom to přesně je. V době obrovské konkurence, kdy se každá firma jako žralok bije o toho odběratele, je ten správný písemný styk, ale nejen tento písemný styk, ale také pravidla etikety, společenského chování, tím důležitým pro náš obchodní vztah a také pro každé další jednání. Co, když moje námitka bude taková, všichni ostatní to dělají stejně a stejně nikdo nepozná ten rozdíl. Jedná se například třeba oslovení prvním pádem místo pátého pádu. Jak na takovouto námitku klienta reaguje? Tady je to vlastně všechno jedno, všichni to dělají špatně a stejně nikdo neví, jak to má mít správně. Zaprvé třeba se odlišit. Tím, že to dělají všichni špatně, neznamená, že to budu dělat takto špatně. Spousta lidí mě oslovuje tím, že se jmenuje Martinek, tak mě oslovuje pane Martineku, pane Marťánku nebo pane magistře a všechny tři varianty jsou špatně. Kdybych měl vnímat to, že to dělají všichni, musel bych se v tu chvíli přejmenovat. Získat nový titul, nemá to smysl. Opravdu ne. To, že to děláme správně, to, že šíříme dál vzdělávání, učíme ty lidi, jak to má být správně, tím šíříme vzdělanost, inspirujeme lidi, ale také ukazujeme, že my tomu rozumíme. Pokud lidé opravdu píší, vážený pane Novák, dávají najevo bohužel svou jazykovou negramotnost, pak nejsme Češi, pokud neumíme pátý pád používat. Dokážete doporučit i buď publikace nebo nějaké nástroje, na kterých by člověk mohl skutečně si ověřit, zda jeho komunikace je profesionální nebo zda dělá některé z těch chyb, které jste tady. Doporučuji poslat mi e-mail, pak velmi rád s červenou fixou upravený pošlu zpátky, ne, žertuji. Skvělou publikací, ale nepopsatelně úžasnou publikací byla publikace doktorky Olgy Kuldové, autorky veškerých norem, která se jmenuje Jak psát dopisy a jiné písemnosti, která popisuje jak normu, nějaký rozbor, má vzory dopisu do Česka, do zahraničí a to je v skutku jedna z mála ojedinělých skvělých literatur, která lze doporučit. Já bych vám chtěl poděkovat, pane Martinku, za dnešní zajímavé setkání. Chtěl bych vám popřát hodně úspěchů a hodně spokojených klientů. A mám na vás poslední dotaz, jak by mělo vypadat profesionální rozloučení v takovémto typu rozhovoru? Zaprvé tady děkuji za pozvání, děkuji za všechna vaše krásná, milá přání a budu se těšit na setkání někdy příště. Děkuji za setkání a s našimi diváky se těším na viděnou při dalších vysílání pořadu Setkání s profesionálem. Na shledanou.